Takže ahoj lidi, já vstám u tohle nového videa, dneska to bude vlog z větrné procházky, tak já doufám, že si video užijete, tak zatím ahoj. Tady jsme si dali menší trénink na ohlávku, protože mě zlobil. Tady už nám začalo foukat, no jen si to poslechněte sami. Ale ulípne mi čepice za chvíli. A tady už jsem klonka pustila. No a tady už jsem se modlila, aby v lese nefoukalo. A tady už jsme v lese a musím říct, že to tam bylo lepší než mezi těma polema, ale poprvé jsem se trochu bála, jestli nespadne nějaký strom a tady se mi dost přesvítila kamera. Tady mi na něco větřil, vůbec nevím na co, takže aspoň můžete vidět, jak to vypadá, jak větří. Považuj se na mě zaútočit. Ti říkám, považuj se. Opovaž se. Když mi jde. Ne, dobrý. Ty trolíš dneska. Pacičku, druhou pacičku, šikovnej. No, tady už jde vidět, že to Kleonovi chlupy a uši vzali, no, koukejte, jak jsou oholí. Jde do té trubky! Jde! Co je to? Ještě se chci omluvit, že takhle konec je bez písničky, ale nevyšlo mi a já jsem sem nechtěla už dávat novou. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like a komentář o dalších videích. Ahoj!